Tak, pojďme na to, než si vybije foťák. Takže, použijeme zase model z předchozí lekce, který si skopírujeme a přejmenujeme na model L03, Learning 03. Už to nebudu detailně popisovat, jak to dělám, protože jsme to dělali minule. A vysvětlovali jsme si to minule. Takže mám tady model L03 a jdeme do mixu. Takže máme tedy křídlo vybavené křidelky, kde křidelko číslo 1 je na kanále číslo 1, křidelko, to je z vašeho pohledu to vlevo, tak to křidelko je na kanále číslo 1, křidelko číslo 2 je na kanále číslo 6, výškovka je na kanále číslo 2. My si přimixujeme k těm křidelkům funkci brzd, čili křidelka se nám budou vyklápět nahoru, a to tak, že v základu na horní polohu třípolového přepínače, což je poloha ID0. Žádná výchylka nahoru, tady bude 30% výchylka nahoru, tady bude třeba 70% výchylka nahoru. Tomu bude patřičně přimixovaná výškovka, taky tam dám třeba těch 30 a 70, což je samozřejmě hodnota vycucaná z prstů, záleží na konkrétním modelu a na nastavení získaném prostě lety v dostatečné výšce. To si tady vysvětlovat nebudeme, jenom si řekneme, jak to namixovat. Takže ty brzdy si v prvé řadě, nebo ty brzdy si namixujeme na tom prvním křídelku a pak ty mixy hotové skopírujeme a upravíme na kanál číslo 6. Jo? Kde máme to druhé křidelko. Takže si na kanál číslo 1, což máme to první křidelko, přidáme mix, kde vstupem source nebude aisle ani nic jiného souvisejícího s knipply nebo s potenciometry, ale bude tam hodnota max. Hodnota max znamená, že když je tento mix aktivovaný, tak se na servo přenáší níže uvedená hodnota. Čili my jsme si říkali, že první výchylka té brzdy bude 30, takže tam dáme 30. A nedáme tam 30, ale dáme tam minus 30. Což je prostě, kdybychom dali 30, tak nám to křídelko půjde dolů, ale my chceme, aby nám šlo nahoru. Tak tu výchylku, když se reverzujeme, taky jsme si to už vysvětlovali. Takže minus 30. Ano. A bude to podmíněné spínačem v poloze té středové, což je ID1. Tak, ID1. Můžeme si to rovnou zkontrolovat. Tak vidíte, že nám teď je nulová poloha, ID1, 30% zvednuté křídelko. Teď si ten mix skopírujeme, taky jsme si to vysvětlovali. Z minus 30 uděláme minus 70. Jestli se to mi povede. A nebude to ID1, ale ID2, čili ta spodní poloha toho přepínače. Jo, takže vidíte, nic, minus 30, minus 70. Teď si ty mixy skopírujeme i na výškovku, která nám taky má nějak reagovat. Čili na kanál číslo 2, což je výškovka, jsem si ty mixy skopíroval a vidím, že mi ta výškovka už taky reaguje. Akorát pravděpodobně ty výchylky budou mnohem menší, ale jak jsem říkal, to záleží na konkrétním modelu a nastavení a je nutné to ověřovat v bezpečné výšce a tak dále a tak dále. Ty poměry těch mixů. Ale pravděpodobně, když zvedneme brzdy nahoru, tak se nám spíš trošku zvedne čumák, takže výškovka bude potřebovat spíš potlačit, než přitáhnout. Takže místo minus 30 tam bude 30, čili prostě opačná výchylka. A místo minus 70 tam bude 70. Tak.
kontrola. Takže žádné brzdy, minus 30, výškovka mírně potlačená, minus 70, výškovka víc potlačená. Tak a teď si ty mixy z toho kanálu číslo 1, z toho prvního křídelka, ještě skopírujeme na to druhé křídelko, které máme na kanále číslo 6. Jeden mix jsme skopírovali zpátky na jedničku a ten druhý mix si taky skopírujeme na kanál číslo 6. Tak vyzkoušíme, akorát vidíme, že nám taky to křídelko chodí na druhou stranu, než by mělo. Takže si ty hodnoty zase zreverzujeme. Takže ne minus 30, ale 30. A ne minus 70, ale 70. Tak. Kontrola. Jo, a je to. Žádné brzdy, 30% brzdy, 70% brzdy. Pak už sami můžete experimentovat s parametry zpomalení nebo případně odložení, že prostě ty křídelka nebudou chodit tak rychle, ale že třeba najedou zpomaleně. To už si vyzkoušejte sami. Je tam parametr slow up, slow down v každém z mixů. Taky jsme si to ukazovali, že tam ten parametr je. To už si prostě zkoušejte. Co dál? Zkusme vymyslet něco dalšího. Zkusme si namixovat to, že dobře, tady máme dvě pevně přednastavené hodnoty, ale dejme si, že v té poloze, kdy nemáme žádné brzdy na přednastavené hodnotě, budeme ty brzdy moci ovládat tímto potenciometrem plynule. Jo, takže pojďme na to. Zase si to uděláme první na jednom křídelku. Takže kanál číslo 1, nový mix, vstupem bude P3, potenciometr 3, toto je potenciometr 1, toto je potenciometr 2, toto je potenciometr 3. Takže si tam dáme potenciometr 3, čili P3, váhu necháme 100 a switch bude ta horní poloha, čili ID0. Ano? Tak, vyzkoušíme. Tak, vidíme, že už nám to křídelko chodí. Ale vidíme, že nám chodí na obě strany, nahoru i dolů. Ale já bych chtěl, aby mi chodilo jenom nahoru, jenom jako brzda. Nechci, aby mi chodilo dolů. Jo? Chci, aby mi chodilo jenom v té horní polovině. Takže zkusíme s tím něco udělat. Takže se vrátíme do toho mixu. Čili 100% P3 ID0, vidíme, to je on. Dlouhý stisk sem vevnitř. A zkusíme to první udělat pomocí křivky x menší než 0, což je spodní část pohybu toho potenciometru. X větší než 0, x menší než 0, to jsme si ukazovali, tak máme udělanou diferenciaci. Takže teď, když se podívám, tak vidím, že už mi to křídelko chodí skutečně jenom nahoru, dolů už mi nechodí, ale využívám jenom polovinu rozsahu pohybu potenciometru. Ano, teď jsem na nule a v té horní polovině už mi to na to nereaguje. Používám jenom polovinu rozsahu potenciometru. Ale já bych chtěl používat celý rozsah pohybu potenciometru, ale s tím, aby mi to křídelko chodilo jenom v té horní části. Jednoduchá pomoc, prostě si musíme udělat vlastní křivku. Takže zase dlouhý stisk, jsme zpátky v mixech. Zase si ten mix otevřeme. A tam, jak jsme dali to x menší než 0, tak jedeme dál a dostaneme se až na C1, čili křivka 1, curve 1. Jo? Dlouhý stisk, jsme v té křivce. Takto vypadá standardní křivka. S lineárním průběhem. Jo? My ale si tu křivku upravíme tak, aby se nám celý rozsah pohybu potenciometru, v tomto případě potenciometru, aby měl odezvu pouze v horní části pohybu serva. V tomto případě v horní části pohybu serva. Čili my si tu křivku musíme stáhnout jenom na jednu půlku. Ukážu, jak. Vy si pak můžete zkoušet. Zase prostě to by nemělo sloužit k pochopení, jak funguje křivka, ale jak tam tu křivku nastavit.
Jo. Čili minus 25, minus 50, vzhledem k tomu, že to je pětibodá křivka základní, tak je to jednoduché počítání. Minus 75 a minus 100. Ano, čili takto jsme dostali celý rozsah pohybu potenciometru jenom do jedné půlky toho výsledného pohybu serva. Ano, čili C1, křivka C1, jsme v tom mixu, čili vstup P3, váha 100, křivka C1, kterou jsme si teď nastavili a je funkční, když je switch ID0. To je ta horní poloha třípolového přepínače. Podíváme se na to. Tak a vidíte, že nám teď to křidélko funguje, reaguje na celý rozsah pohybu potenciometru, ale jenom v horní polovině rozsahu pohybu serva. Jo, to chceme. Teď si ten mix ještě nakopírujeme i k výškovce zase, nesmíme zapomenout, jo, půjde i k výškovce. Tak, jak nám to tam dělá, zase nám ta výškovka chodí nahoru, ale my chceme, aby chodila dolů. Máme dvě možnosti. Buď bychom si udělali novou křivku s opačnými hodnotami, jo, čili bychom si museli udělat novou křivku C2, kde by ta křivka byla otočená naopak, aby nám ta výškovka chodila na druhou stranu, ale jednodušší je místo weight 100 dát weight minus 100. Tím ten mix, jako když zreverzujeme. Opět už jsme si to ukazovali. Minus 100. Podíváme se na to. Tak, ano, už nám to tak chodí. Jo, čili zase okolik nastavujeme buď tou křivkou, anebo tou položkou white. Jo, kolik moc. Případně tu křivku nemusím dělat lineární, ale můžeme ji prohnout, nebo můžeme použít devítibodou křivku. Jo, můžeme to prostě dále rozvinout. Tak, no ale teď si ten mix musíme ještě skopírovat i na to druhé křidélko, takže beru si ten mix z kanálu číslo 1 a kopíruji si ho na kanál číslo 6. Čili na to druhé křidélko. Zase zkouším, zase nám chodí na druhou stranu, takže my si tam místo těch 100 dáme minus 100. Tak. Jo, a už nám to chodí tak, jak by mělo. Takže v horní poloze třípolového přepínače mi brzdy reagují na plynule na pohyb potenciometru i s přimixovanou výškovkou. Na střední polohu mi ty brzdy i s výškovkou skočí na přednastavenou hodnotu, stejně tak na jinou přednastavenou hodnotu při spodní poloze třípolového přepínače. Dobře. Dejme ale tomu, že se v tom tak zamotám, a to se klidně může stát v tom, kdy mi co funguje, že chci mít nějakou záchrannou brzdu, nějaký master switch. Chci mít možnost nějakým přepínačem, když se do toho zamotám při lítání, prostě cvaknout, aby mi všechny brzdy se prostě vypnuly, bez ohledu na polohu potenciometru a třípolového přepínače, aby mi prostě všechny brzdy zmizely a já abych měl čistý model jenom z křidélky. Jo? To uděláme jednoduše pomocí softwarových spínačů, pomocí logických operátorů, pomocí softwarových spínačů. Co to je? Softwarový spínač je virtuální spínač, který se nám sepne, když jsou splněné určité podmínky. A my tento softwarový spínač pak můžeme použít stejně jako skutečný spínač, který existuje ve fyzické podobě. Jo? Čili my si vytvoříme tři softwarové spínače, softwarové switche. Jeden softwarový switch bude sepnutý, když vybereme si jako ten master switch, jako ten záchranný spínač, třeba tento spínač L. Takže jeden ten softwarový switch bude sepnutý, když bude sepnutý tento spínač a třípolohový spínač bude v té horní poloze. Druhý softwarový spínač
bude sepnutý, když bude sepnutý tento spínač a třípolohový bude uprostřed. A třetí softwarový spínač bude sepnutý, když bude sepnutý tento spínač a třípolohový přepínač bude dole. Čili ve všech třech softwarových spínačích je podmínka tohoto sepnutého spínače plus různé stavy tady toho. Jo? Čili když tento spínač pak vypnu, tak žádný z těch softwarových spínačů není aktivní, není sepnutý. Takže pojďme na to. Takže si najdeme na softwarové spínače a tady si najdeme sem, tady si dáme položku end. To je prostě to, co říkám. Čili end znamená, že softwarový spínač 1, to je to 0,1, čili softwarový spínač 1 je sepnutý. Když je aktivní spínač L, to je tento, a když je aktivní spínač ID0, to je ta horní poloha třípolového přepínače. Softwarový spínač 2 bude aktivní zase, když bude aktivní spínač L, a když bude aktivní spínač ID1, to je střední poloha toho přepínače. A softwarový spínač 3 bude aktivní, když zase bude sepnutý spínač L, a když bude sepnutý spínač ID2. Ano, čili mám tady tři softwarové spínače, které jsou spínané. Vždycky je tento spínač sepnutý a buď mám sepnutý jeden, druhý, třetí. Jo? Jsou to takové podmínky. Toto jsou tři softwarové spínače. 1, 2, 3. Teď ty softwarové spínače přiřadíme těm mixům. Čili tam, kde máme to ID1, ID2, ID0, jo, tak my to teď nahradíme těmi softwarovými spínači, které jsme si před chvilkou vytvořili. Takže tam, kde je ID0, to je tahle ta poloha, bude ten softwarový spínač 1. Čili jdu do mixu, všude, kde je ID0, tak to nahradím za SV1. To je ten softwarový spínač 1. Tak kde máme? Tady máme ještě ID0. Tam dáme taky SV1. A ještě tady máme taky ID0, tam půjde taky SV1. Tam, kde máme ID1, to je ta střední poloha, tam bude ten softwarový spínač 2. Jo, čili ID1 nahrazujeme SV2. ID1 nahrazujeme SV2. A ID2, to je ta poslední poloha, nahrazujeme switchem 3. Tím softwarovým switchem 3. ID2 nahrazujeme softwarovým switchem 3. Tak. Máme to. Čili zdánlivě žádná změna. V horní poloze funguje ten potenciometr, ve střední poloze přednastavená hodnota, ve spodní poloze přednastavená hodnota. Ale všechny tyto mixy s těma brzdama jsou funkční pouze, když mám sepnutý tento spínač. Ve chvíli, kdy já ten spínač vypnu, tak se mi ve všech těch třech softwarových spínačích zruší ta podmínka tohoto sepnutého spínače. A všechny ty tři softwarové spínače přestávají fungovat. A všechny mixy, kde jsou tyto softwarové spínače použité, taky přestávají fungovat. Takže můžu cvakat, točit, jak chci, nic se neděje. Jo? Teprve až sepnu tento vypínač, tak zase mi to reaguje na ten. Prostě tak, jak jsem si to nastavil. Ano? Je nám to jasné? Snad jsem to vysvětlil dostatečně srozumitelně. Takže to byly tedy
Brzdy na třípolohovém přepínači s možností ovládání potenciometrem, s nastavením křivky vlastní a s využitím softwarových spínačů a s nastavením master switche. Čili spínače, kterým můžeme jednoduše všechny mixy prostě vypnout. Tak. A příště se podíváme v L04, se podíváme na třeba, zkusíme si tam už přimixovat vztlakové klapky na ty vnitřní plochy, tady na tyhle. Tyto už si zapojíme a použijeme si je jako vztlakové klapky. Zatím nic jiného, budou to pouze vztlakové klapky a zkusíme tam přimíchat i nějaký letový režim. Jo, něco vymyslíme. Tak ať vám to lítá.